Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Roskecáná, vás zdraví, úderná dvojka, Velká Práža. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. Tak na hiroverzi zamotáme se do Ligy Majstrov, zamotáme se k Brahimovi Diazovi. Máme tu trénera, který vyhlavičkoval protihráča, máme tu nějaké novinky od Fabricia, Kelajfiho, Manchester United a mám pri, pre teba prichystané aj nějaké také ty rýchle odpovede na zákerné otázky. Takže to bude hero. No a čo se týká YouTube časti, tak máme tu samozrejme derby Liverpool vs. Manchester City a taktiež Viníciusa. Takže začneme práve tam. OK, tak môžem začít. A ešte predtým téma, kterou jsem neoznamil, na schvál. Mm uh -huh. Vem ti nějaké minutky, alebo nějaké číselka a čo to podle teba je? OK. Sůstať se na čísla. 1, 9, 10, 1, 5, 11, 9, 0, 1, 1, 3, 9, 0, 0, 7, 17, 62, 1, 6, 90, 1, 0, 1, 0, 1. Ten záver nie je žádný binární kód, podotýkám. Absolutně nevím. A jakože já, co já z toho jako mám vyčíst? No, co podle těba by to mohlo být? Co tady kluci píšou v chatu, že to 1.01 by mohly být komanovo produktivita? No, nie, je, to, prostě jedna věc. Jedna věc, která se týká fotbalu. Vůbec kámo. Za tuto sezónu. Vůbec nic jiného, co by to mohlo být? Tak jako tam bylo hrozně moc random čísel, vůbec jako nevím, co myslíš. No, no je jedna, jedna, strašně moc uh, random čísel, které byly v nějakom rozsahu. Uh -huh. Od 1 po 90. No. Nevím, kamu. vůbec nevím. Vůbec ti to nenapadlo, ale bylo to, asi, ale bylo to, povím, že jsou to herné minuty, tak to bylo asi málo, čo? Strašně veľa jednotiek, nuliek. Nebyl to Malasia, kolik to odehrál? Fuh, <laughs> To by toho odhrálo pomerne veda. Tak <laughs> Je nevím, to kámu. minutáž. Adama Hložka za Bayern Leverkusen v této uh -huh. sezóně. Uh -huh. Tak to absolutně bych netušil, se nebylo ani blízko, ani nikde. Jako... No jasné. Uh, mám jednoho správného borca, který to uhádl, pozdravuje Michaela, uh -huh. kterému to přišlo. Suma Sumárov je, že Adam Hložek v této sezóně je za Leverkusen odohral asi tak 400 minut. Pamětá si, jako jsme se v minulém podcaste trošku tak směli, že kolko odohral toho Ancu Fati? Aha, aha, aha. Že prostě Dany Valbeck odohral toho viacej. Tak jak se na to pozrieme nějako komplexně, tak Adam Hložek v této sezóně Bundesligy odohral 246 minut. To jsou všetky ty jednotky, ty peťky, sedmičky, které jsem tam já porozprával. Tak dohromady je to 246 minut. Hmm. S tím, že tam vlastně nebolo žádné zranění nějaké, které by nějako bránilo Adamovi nástupy do zápasu. V každém zápase teda Bundesliga byl minimálně teda na lavičke a aj napriek tomu teda odohral 246 minut. Čo Luky asi nehodnotíme velmi dobré. Vím, a... že prostě Adama máme radí, to je všetko jasné, je to prostě Čech, fandíme mu, to všetko platí, ale keď se trošku od toho odosobníme, tak Preborca, který má 21 rokov a vlastně je druhý rok v nějakom velkom týme alebo v týme, který prostě hrává top ligu, tak jednoducho 246 minut. Ne, jako já s tím naprosto souhlasím, tam jako největší chyba bylo to, že se v lednu netlačilo na hostování. Já neříkám, že jako nechtěli, jako že určitě, tam byl nějaký zájem, nebo aspoň doufám, že tam byl nějaký zájem uh, jako ze strany Adama a jeho agentů, jako jít hostovat nebo tlačit na hostování. Um, myslím si, že Leverkusen ho nechtěl pustit právě kvůli té fantastické sezóně, kterou mají a nechtěli prostě riskovat to, že když se jim někdo zraní, tak což se nakonec nestalo. Takže kdyby se prostě zranilo víc, prostě dva, tři hráči, tak by ho prostě potřebovali a potom by to v konečném důsledku mohlo mohlo chybět i třeba, i třeba v boji o ten titul. Ale nakonec to jako nestalo na zranění, měli jako velký štěstí. Vlastně zraněný byl dlouhodobě jenom šik. Boniface byl zraněný v januári, ale tam přišel Borcha Iglesias. No, na tak. Takže... Takže tak, no, takže to mělo jakoby takhle vyřešený a samozřejmě pro Adama je to extrémně špatný, jakože tam na tom není nic co chválit, to je prostě extrémně špatný. Příští rok jednoznačně musí hostovat, a... Hostovat alebo odísť? Za mě hostovat, tak jakoby... Proč, jako je mladý, proč by měl vlastně odcházet jako z toho Leverkusenu, víš? jakože za mě dává smysl hostování. Mm -hmm. Za mě by dávalo smysl určitě hostování. Protože když jsem mu povede hostovačka, že vybrať, tak... Vím, že vybrat tým je, bude náročné, Aha. ale aspoň přibližně nějaký level si, si víš představit, že čo by to mohlo být. Já ja nevím, že Návrat do Česka? Ne, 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 ne žádný, žádný návrat do Česka. Za mě by to měla být druhá polovina Bundesligy prostě. Někde, kde bude pravidelně hrát, ale v Bundeslize. Za mě Čiže jako návrat vám do vám Česka je absolutně mimo. Jakože to... Potom já je prostě, nevím... No, jasné, to já skoro žádný návrat jakože... do Česka? A já vím, ale ale jakože že to řekl dobře, protože to hodně dějou tyhle přestupy. Za mě, za mě, to nedává smysl, víš, i, i prostě hráči, který byli dobrý v zahraničí, pak se jim přestalo dařit, šli do Česka a stejně tady neudělali díru do světa. Jo, takže... Takže ještě jako za mě nedává vůbec smysl návrat do Česka. Hlavně i kdyby se mu tady zašlo dařit, to nic nezmění. On se potřebuje chytnout v té Bundeslize, že jo. Ale jít prostě někam, kde hrajou, kde on dokáže využít prostě svoje přednosti a zároveň kde dostane zároku, že bude pravidelně hrát. To je podle mě absolutní základ. Uh, právě v januári přišel ten Borja Iglesias a tu já jsem už tak trošku zdvihl ten taký varovný prc, že toto vůbec není dobré, hoci se zájmu ten Boniface, nakonec teda Borja Iglesias například v tom posledním zápase, který teda Leverkusen opět zvládol a opět vlastně pokračují v tej svojej nezmyselnej sérii bez prehry, tak Uh, už on sice, nehovorím, že má nějakou velkou minutáž, ale má tam prostě 145 minut v tej Bundeslíge a například i v tom poslednom zápase proti Wolfsburgu, myslím, že to teraz hráli cez víkend, tak prostě naskočil v 75. minutě a střelil právě Patrika Šika a, nenaz, a nešiel tam až tej 90. ako právě Adam Hložek. Že skutočne, keď vím, že ty čísla boli pro teba random, nevěděl, si jsi se zorientovat, ale len keď, si, keď by som zopakoval ty čísla v rámci posledných tých 5 kôl, tak to je 1 0 1 0 1. Uh -huh. to, jsou sú 3 odohrané minúty. Samozrejme, nedá se tam nejaký nadstavený čas, OK, ale je to, je to veľmi, málo, veľmi, málo a, ten, a to súhrné číslo sa skutočne zastavilo na tých nejakých 245, alebo ako som vravel. Mm, ta tak, to je to je... veľmi málo. Mne to napadlo, keď som dneska robil vlastně video uh, k sebe a taky že mi to napadlo, že minule sme práve vyťahli toho Ansu Fatiho, že uh -huh. koľko odohral. A jsme hovorili, no, že vlastně nedokázal konkurovat Danimu Velbekovi. tak samozřejmě pri Adamovi také niečo neplatil. Má tu konkurenciu samozřejmě podstatně, podstatně väčšiu, či už je tam teda Hoffman, Virc, Patrick Schick, bol tam Boniface. Má tam lepších hráčů okolo seba, to je jasné, ale ta minutáž je fakt velmi, velmi malá. Takže takto to som jsem to chcel vypíchnout. Inak my jsme před dvomi roky mi to celkem chválili, to rozhodnutí z do Německa a pozri, když jsme o dva roky, že zrazu z ničeho nic se z Bayer Leverkusen stala úplná našlapaná mašina pod vedením mm -hmm. Šabího a Honza mm -hmm. a zrazu je situace úplně jiná. No jasně, jo, to se jako kompletně jako změnilo, že jo. Ale, ale tohle je třeba přestup, který já bych jako nekritizoval, že jsou občas přestupy, který že si říkám, že ty agenti to vzali synu skrz prachy výš, že to nedávalo smysl. Tady, tady si myslím, že to jako smysl dávalo. No, ten asi. přestup jít tam, dávají šance mladým hráčům. To se nechytili. Druhá věc, ale to se prostě stane a jsou věci, které jako kritizovat nikdy nebudu. A jedna věc je tohle podobně jako prostě třeba přestup Dembeleho do Barci. To... Mm, mm. Například teraz vlastně v Leke se chytil ten Boniface, který tam přišel z belgického Unionu. Ten vyčlapali mm -hmm. nezmyslně, hej. A to jsou také věci, které něho vlivní, že ale tu německou ligu jsme tak schvalovali, schvalovali jsme i ten Bayer Leverkusen, protože. No, historie hovorí jasně, že se tam tam prostě nějakí hráči už vyšli, že ten priestor tam ti mladíci dostávají, být podíváme mm -hmm. se například na jejich stopérov, podíváme se právě na Vírca, v na Haverca a na XY dalších hráčů, takže ono to nějakou zmysel dávalo, ale fakt jako ani ne tři celé zápasy odohrať v rámci Bundesligy za celou sezónu je fakt velmi, velmi zlé a neteší nás to. Rozhodně mm -hmm. to Je to tak, je to tak. No. A snad půjde no. příští rok hostovat a prostě někdo začne nastupovat. No. Prostě musí hrát, to základ. To je základ, no. To je základ. Každopádně to, že bude součástí toho, toho úspěchu, mu samozřejmě nikto nevezme, ale já osobně bych asi radši menil, aby mal tu minutáž trošku větší, jako ten úspěch Bayer Leverkusen. Ej. Souhlas, ale minimálně má titul. No, bude mít. Minimálně. Taký Harry Kane může iba závidět. Přesně. <laughs> Taký Harry Kane může iba závidět. Už když jsme přitom tom v Nícho, tak ty vlastně uh, cez víkend rozstřelali uh, Mohuč nebo Mainz. Teda výsledkom 8-1, Harry Kane tam, <laughs> tam dal nějaký ten hetrik. A až teraz mi napadlo, že my to máme tu stávku s tím, že kolko Kane dá gólov. Hmm, jestli je překoná bůděždy. ten rekord, máme, no. Že, no a popravdě ani nevím, ako, ako na tom aktuálně je, protože my jsme ten Bayern iba kritizovali, kritizovali. Ale on dával kámo góly celou dobu. On prostě, oni prohráli 3-2, on dal dva góly vždycky, takže... Aktuálně má Harry Kane 30 gólů. Kolko uh -huh. je ten rekord? 40 něčo, ak sa uh -huh. něco? ak se nemýlím. Něco takového, no. Jakože je to úplně v pohodě hratelný, no. Je to asi víc, než jen v pohodě hratelné. Já už si to otváram, že kolko tam dal v té sezóně ten... Uh... 41, píše, i co? 41, takže potřebuje 11 gólů a má na to, myslím, 9 zápasů. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. Tak to je celkom reálné, ne? Jo, tak jako je to určitě reální otázka, jestli to dotáhne, ale reální to určitě Já věřím, že to dotáhne. Já věřím, že ne. A hlavně, mě... hele, Lewandowski měl zase 29 zápasů. Takže... A to už taky ty, vý... ty výhovorky, víš? Ne, vlastně, oh, 29. zápasem to končí. <laughs> a teraz ten Kane za, prostě za čtyři zápasy, tři hetriky a bum a už je tam. <laughs> no uvidíme, seště. uvidíme, uvidíme, já jsem jako zvědavej, no samozřejmě, jako golu dává extrémně, je to král, že jo, to jako, bez něj by bylo hmm. Bayern osmej. <laughs> Dobre, ten největší zápas se teda odhrál až v nedělu, a teda pomeníme ty sobotnější zápasy, a to je vlastně duel mezi Liverpoolem a Manchesterem City. Popravdě, hned taká luky otázka, že mm. Je toto to, to nejlepší title race, jaký si ty pamětáš, protože máme tu vlastně ten zápas Liverpoolu proti Manchester City, ten skončil teda remízou 1-1, mm. a ještě pomedzi to se nějakou teda odohral zápas Arsenalu proti Brentfordu, který teda Arsenal zvládol a vyskočil a je právě kvůli tomu výsledku Liverpool Manchester City na prvé město, iba o skóre, ale aktuálně teda tři mužstva dělí jeden bod. Mm -hmm. Ne, to je, to je samozřejmě jako super, jakože je to fajn, že bojuje víc, víc týmů. Mm. Um, já bych to samozřejmě přál Arsenalu, ale, ale, jako v mojí hlavě stejně... City. Já, jako jednak City a myslím si, že když to nedá City, jak to dá Liverpool. Jako já, si, já, bych to hrozně přál Arsenalu, ale vůbec si to nedovedu představit, že by, ten, ten, že by to vyhráli prostě. <laughs> jako možná je to jenom prostě blok, že se jmenují Arsenal. No, jasně, tak to je ten taky typický sloník efekt. Mm -hmm. ale... Už jsou na tom stromčeku. Právě. tam vyšly trošku neskôr, ale už jsou tam. Právě. Ale i něco bych spíš chtěl říct, kámo, tak zápasy Liverpool City, to je prostě nádhera. Já se, kámo, těším na každý zápas jejich K tomu se dostaneme, to je... k tomu se dostaneme. To je absolutně fantastický já to miluju, ty zápasy. To je prostě, já, kámo, kdybych si mohl vybrat jeden zápas. Na který se chci dívat, tak je to City Liverpool. Jsou prostě fakt nejlepší zápasy. Já, já, si, já si jako reálně nepamatuju. Mm, a ani to není ani nějaká rivalita, že by po sobě šly. Víš, jako byla tehdy Barça Real, že po sobě fakt šly. A o tři čtvrtě zápasů se tam prali a hádali. Ale tohle je fakt jako absolutně nádherný fotbal dvou vyrovnaných týmů. To je, jakože tohle sledovat, to je, to je něco neskutečného. No. Je, to, je to super. Mm, souhlasím? Dostaneme se k tomu, ale ještě předsa len k tomu, k tomu, title race, tak mám tu nějaké statistiky vyťahnuté, že vlastně po týchto, po tom počte kolaxa nevidím, teraz máme 29. kolo za sebou. Tak uh, nikdy jsme ještě nemali tak tak blízko prvé až 3. můstvo, ako som povedal, je to iba jeden bod. Například teda v minulej sezóne bol rozdíl mezi prvým a tretím neuveriteľných 19 bodov. Tam vlastně ten tretí tým už ani nemal ako teoretickú šancu ešte málo, ale to už, bolo, to už je skoro nereálne, ale nějaká matematická šanca ještě bola, ale 19 bodov. Pred tým roky to bolo 11, 12, čo už aj tak je vzhľadom na to, že vlastne doťahuješ na prvé musto, ktoré väčšinou teda nestráca, extrémně velké číslo a je to len velmi ťažko dobehnutelné, hej, s tým, že máme vlastne, sorry, máme teda uh, 10 kôl do konca, ne 9. Aj tak je to už veľmi malá šanca, alebo bola to veľmi malá šanca. Ak půjdeme ďalej do histórie, tak máme tu 12 bodový rozdiel, 32 bodový rozdiel, dámy a páni. To, to už bolo niečo nezmyselné. 30 tu vlastne ani reálne nemohlo vyhrať titul, keďže 10 kôl do konca. Potom tu máme 9 bodov, 19 bodov, 12 bodov. To sú posledné roky kde fakt ta priepas medzi tým Liverpoolom alebo Manchesterom City a tým tretím ústvom, kde se to vlastně striedalo, ja nevím, od Arsenalu po United, možno tam niekedy ještě ten Leicester v takejto fáze bol, Chelsea tam bola, tak to byly ne nezmyselné vlastne medzery a teraz vidíme, že ten Arsenal to prostě dokázal nejako zalepiť a prostě tou svojou prácou sa dostali doslova Akože náskok k Manchesteru City, které ještě v minulé sezóně teda vyhrálo treble. Samozřejmě táto sezóna je opět nějak iná. ale luky, aby jsme možno jednou vetou, alebo dvomi vetami o tom Arzenále, tak ako vlastně teraz ty vnímaš ten Arzenál, že prostě minulého roku to prostě Arteta už fakt dotiahol, dolepil se na, na to Manchester City, teraz vlastně už se dotiahol na Manchester City opět a už vlastně bez problému konkuruje aj tomu Liverpoolu, který se samozřejmě těž vrátil z nějaké horší pozície, ale že dva roky je Arsenal prostě, povím to, bez trofejí úplně rovnaký level jako Manchester City. To je bych, velká hm. vec. Jako já bych, nejsou určitě jako rovnaký level, ale, ale určitě jsou tak blízko. V dlouhé souťaži jim konkurují. Konkurují jim, je správně, ale určitě nejsou stejný level. To ne, ale, ale jako konkurují. Stále nejsou stejný myslím. level. Už to dvakrát zopakovali. Jo, ale o, o kolik budu to bylo minulý rok? Protože tam nakonec ztratili dost, podle mě. Myslím, že 5. Jo, což jakoby, samozřejmě není to žádný extrémní rozdíl, ale... A vlastně, ale 290 dní boli, myslím, sa, tak se mi to nějakomáli, byli na prvom městě. Uh -huh, uh -huh. Hej. Jo, ale ve finále prostě jako musíš to i dotáhnout. Jako samozřejmě Arsenal jako hra super, super fotbal jak ale minimálně jakoby mají výborný tým. dlouhodobě nebo dlouhodobě poslední rok a půl ukazují jako skvělé výsledky. Má to, ani bych neřekl, stoupající tendenci, protože to je prostě stejný jako minulý rok. A, ale teďka jim chybí ten poslední krok. Oni už dokázali, že mají o to bojovat o titul. A teďka je ta další fáze, jestli ho dokážou vyhrát. A takhle je Liverpoolový raz, víš? A dáváme ich na ten level, jako ten Manchester City. Ty to to je takový zásadný rozdíl? Mm, tak ne, že by ten jeden, ale víš, že Liverpool k tomu byl třikrát ve finále Ligy mistrů, jo? Arsenal mm. byl v osmi finále, ještě prohrál s Portem, jo? Teďka snad jako postoupí, doufám teda. Což asi ten podcast, mm. nebo určitě ten podcast vyjde až po tom zápasek, jak doufám, že postoupí. Po, uh -huh. Ale vyjde Ale prostě chápeš, jakoby tři finále Ligy mistrů to, to nedostaneš prostě jako náhodou. Víš, jakože, takže to není jenom o tý Premier League a, a zároveň je to o tom, že Liverpool sice byl druhý, ale jeden rok měl snad 99 bodů a byl druhý, nebo, nebo něco mm -hmm. taky úplně neuvěřitelného, víš, jako takže samozřejmě Arsenal, jako by dobrý, dobrý výkony, to jim nikdo jako by nezastírá, ale, ale je tam potřeba udělat nějaký jako ten další krok a ten další krok je buď prostě vyhrát Premier League, nebo vyhrát Ligu mistru, no? Když ty prostě mm. musíš vyhrávat. No samozřejmě, já jsem jen do pozornosti právě to, že už tam jsou druhý rok. Jo, jo, úču, s tím prostě s tím Stojí samozřejmé. za zmínku, že už ta Premier League skutečně poslední dva roky, ne iba o Liverpool a Manchester City s tím, že to vlastně vyhrá vždycky skoro Manchester City, ale vidíme tu fakt, že Arsenal, uvidíme teda jako ta Liga majstrov, pro těch, co počíváte teda na Hero Live, tak tu se to, o tom můžeme bavit, že uvidíme jako ta Liga majstrov, útorok, streda, myslím, že hrajú zajtra, ale minimálně v té dlhodobé soutěži Arteta prostě ukazuje, že ta koncepčná práca z jeho strany je perfektná. To je jednoznačně, jakože tam to... absolutně nemůže nikdo nic namítnout, jako, to je to, jako to co tam Arteta předvádí je fantastický Uh, I když ne, ne, všechny posily se úplně vydařily, víš, že přišel třeba Timber dlouhodobě zraněný, uh, Havertz se zlepšuje. jasně, no a ha Havertz se zlepšuje, ale. Havertz dává bomby, Havertz dává bomby. Sice stále má nejdražší plat, nebo má největší plat. No, no jakože samozřejmě jako poměr cena výkon to ani zdaleka jako není, je, ale, se. Ale, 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 zlepšil se, to je určitě, to je určitě super čtyři góly po sebe, dokonce no, což, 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 je, což je samozřejmě skvělé. Ale, ale, určitě jako Arzenál, není tam zatím Arzna Samozřejmě, ale můžou překvapit a můžou vyhrát ten titul. Já si fakt nemyslím, že to jako můžou dát. Já, já jim Aha. vůbec třeba nevěřím. Já věřím, že můžou skončit druhý. Ale máš tam ale nějaký reálný, argument, že proč jim nevěříš, ale volen prostě rozpráváš pocitovo. Ne, ne, je, to, je to hodně pocitový, jako takhle. Primárně je to pocitový. Uh, a v druhé řadě tak to pocitový vychází z toho, co se stalo minulý rok a z toho, co se okay. dělo i ty předchozí roky, že prostě Arsenal. Jo? Mm. A... A nemyslíš a... si, že prostě Arteta změnil tam nějakou tu identitu, tu mentalitu toho Arsenalu, protože to, to není ten Arsenal. No to arzenál. uvidíme, no to ještě uvidíme. Pod, ještě pod Wengerom, víš. Já neříkám, že to je ten Arsenal pod Wengerem, ale minulý rok už je taky trénová Arteta, víš, takže... Takže zatím si to nemyslím, velmi rád se nechám hmm. překvapit, velmi rád uh, se budu mílit a já bych to Arsenal hmm. jako hrozně přál, takže jako já, jim, já jim paradoxně, jako, když jsem mám vybrat, si City, Liverpool nebo Arsenal, tak jednoznačně Old Arsenal, jako, to je jako jednoznačně. No to, to je jasné, tak pre fanoušika Manchesteru, United je to jednoduché. Jo, jo, jo. Um, ale, ale nemyslím si to a jedna věc je to, co jsem říkal, a druhá je i ten útočník, že jako nevyřešili pozici toho hroťáka. A a furt nemají žádný od toho střelce, který by jim dal, goly, dal do gólu. Že Liverpool má svýho Salaha, City má Haalanda. I... má 13 gólů. 13 gólů je samozřejmě. Můžu... No, ne, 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 že by to bylo málo, ale nemyslím si, že na konci sezóny bude porovnatelný se Salahem nebo Haalandem. A to oba dva byli dlouho zranění. Jak Haaland, tak Salah. Je potřeba zmínit, jo. Plus tam, tam byl se dobrý, dobrý, point právě v našem uh, Hero Hero backstage, že, a to je taky ten typický, který my tu pravidelně řešíme, že jednoducho, když se pozrieme na uh, počet strelných gólov, tak vím, hmm. že tam Arsenal si trošku nahrával teda skóre v těch posledních zápasoch proti Sheffieldu, Newcastlu, Barnley, West Hamu dali šestku, hej, že tam prostě to, to skóre dost jakože nazbírali, ale mají 70 gólov, jako nikto nedal viacej. Mm -hmm. a to, to tohle tak má stejný. Má ten point se... ten útočník. Za mě jo, protože tohle stejný se říkalo i u City. Tohle stejný se říkalo o tom, že dávají hodně gólů a přišel Haaland a oni nezačali dávat víc gólů, ale vyhráli treble. Mm -hmm. Víš, takže za mě to, to není jenom o tom, že, že by měli jako dát víc gólů. Za mě to tobě je jedno, jestli vyhraješ 2, 2 1 nebo 6-0 to pro tebe jako není Ako v nějak... takom ponímaní, jo, samozřejmě. To, tak, ve, ve, ve to, finále je to prakticky návody. jedno. Jo. ve finále ano, ale je to potom jedno. tam je predvedená hra a tak dále. To už jsou potom věci, kde asi radši vyhraš 6-0 jako 2-1, ale chápem ten point s těmi bodami. Jo, jo. A ty prostě potřebuješ někoho, kdo ti to rozhodne v ten klíčový okamžik, kdo, kdo, dá ten rozhodující gol. No. Mm. A, a, prostě tohle Salah v Liverpoolu, v Liverpoolu jakoby dokáže. A Haaland v City to stejný. Takže, takže to beru tak. No. Mm, inak tvoje nějaké tie šance, tak by som povedal, ako si zhodnotil, okopírovala aj Opta, která tam, tam ráta cez ten uh, super počítač. A vlastne Opta predikuje, že uh, po tom 28. kole jsou šance následovné, 45% alebo 45,9%, aby som bol presný, pre Manchester City, že vyhrá titul, 35,3 pro Liverpool a 18,8% pre Arsenal. Jsou sú šance nějaké cez ten super počítač s tým, že vlastně Arsenal sa tou výhrou na, proti Brentfordu ještě vlastně nejako pozdvihol v rámci tých percent na o 5,8%. Čiže aj v tomto smere, vzhledem na ty štatistiky a ten nějaký algoritmus, který tam využívá, je skutočne z tejto trojice aktuálne teda prvý tým najväčším outsiderom. Takže klidně, můžete se aj vy vyjadřit, jako uh, to vidíte, či prostě vyhrá to klasický City. To by mě už jinak velmi zklamalo, keby to zase vyhralo City. A to nemyslím tak, že teraz jako fandím Liverpoolu, to určitě nie, ale už by to bylo také, že zase City, prostě ta Premier League je strašně farmářská liga, že zase to vyhrá City. Uh, ale uvidíme. Já jsem teda podobně jako ty fanouši Garznelu, ale pojďme už na ten víkendový zápas, který se teda odohral. Liverpool teda remizoval 1-1. Luky, čiž ke tak si pověš, 1-1, bez možno nějakých detailů, zostal zranění, tak komu ten výsledok pomohl a či je vlastně pre někoho dobrý, alebo je dobrý pre oboch? Asi svým způsobem pro oba, protože Liverpool hrál doma ale na druhou stranu jim prostě chybělo zase dost hráčů. My s tím, s tím zraním máme i problém. protože se třeba taky nastupovaly z lavičky, že nebyl úplně fit. Ale byli lepší. <laughs> ale, jako ale jo, aspoň ale, podle ale, přes, jo, za mě. Jo, za mě taky byli lepší. My v druhém poločase je úplně přejeli. První yes, poločas za mě, za mě bylo lehce lepší City, ale v druhém poločase je Liverpool absolutně zdominoval a to bylo neuvěřitelné. Takže jako takhle, když podle mě v momentě, kdy skončil zápas, tak si Liverpool řekl, sakra, měli jsme to vyhrát, tady jsme ztratili dva body, si ty získali bod reálně. Po zápase, Aha. si myslím. No. Po zápase. Po zápase si myslím, že to tak bylo. Ale myslím si, že před zápasem by oba dva týmy brali remízu. Mm -hmm. Súhlasím. Souhlasím. Jinak já ja jsem typoval před zápasem, že teda hovorím si, ne, že City to vyhrá, že prostě City nemá takovou marotku a Liverpool fakt si je značně oslabený, že prostě ty hráči chýbajú. viděli jsme ještě v salách, ještě, že ještě nebyl ready na 90 minut, viděli jsme, že například nastoupil Kvancach, Bradley a ty hráči se zase prezentují dobrými výsledkami, ale povedal jsem si, jako, že tak to nie, že prostě ten Kevin, ten Erling, že ich totálně prejedou, že ich totálně prostě roznesou a on to vůbec neudialo. Ako taký Erling Haaland má tam tu jednu příležitost, kdy se rútil teda na Fandajka 1v1, ale vlastně za celý zápas mali ba jeden do těch 16 Liverpoolu. Že skutečně já nechápem, Luky, čím to je, a možno ty budeš vědět, ako je možné, že tí hráči tam prostě přijdou. A už jsme to rozprávali při té Chelsea, hej, že aj tam už byli tí hráči, tí mladíci a bojovali a fakt tu Chelsea porazili. A teraz to vidíme, že to byl Manchester City, prostě vítěz treble, dosť možno nejlepší tým na světě. A Oni aj s tou oklieštěnou zostavou, alebo s tými, poviem to minimálně, teda nějakými obmedzenými možnosťami z lavičky, prostě tam nastupí kváncach, který má možno 20 zápasov za A-team, hrá proti němu prostě Erling Haaland a problém žádný. Já ja, ja tomu nerozumím, ako čím to je. Či to skutočne teraz všetci prepli do modu, že ideme dať Klopovi trofej uh -huh. a poďakovať mu, alebo či jsou fakta Akadémie a Liverpoolu tak skvelá? alebo já ja nerozumím, či prostě ten Enfield jich nějako vybičuje, ale akonec, yeah. já si nevím představit, že by United vyťahli nějakého mladíka a prejeli doslova Manchester City. Uh -huh. Já si to nevím představit, že by v, tak, v takovém nejakom zložení, keby sme to nějako transformovali na United, že tu nějaký random dva mladíci tam tu běhají v obraně, zranení naš nejlepší hráč, alebo na lavičky naš nejlepší hráč, a i si že by my jsme prejeli Manchester City. Tak, tak dominantně. Uhum, uhum. A jsme v tom druhém poločase, teda. Jsem hotový z toho. No jasně, jakože to, jako to, že by United přijel si absolutně nereálný, že ty lidi jsou úplně moc tam hrajou. Ale co se týče jako Liverpoolu, já si myslím, že to nějaký mix všeho, kdy jednak je to samozřejmě ten klop, jednak je to tím, že ty mladíci pravděpodobně budou i kvalitní, protože minimálně, je to, co se týče. Um obránců obou, tak tak Bradley už to ukázal několikrát, že to není jako jeho první zápas, že by teďka naskočil, on už byl skvělý v těch předchozích zápasech. Ale jasné, ale by si možno čekal, že prostě nějaká velký souhlasím, zápas, nějaký tlak, hrubka, něco, jo, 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 že prostě se a... to prejaví na něm, že nebude v každém zápase skvělý. A on souhlasím. Manchester City jak prostě starý mazák. Souhlasím naprosto, no. Uh, taky mě to jako překvapilo, no, ale... Ale ve finále si myslím, že je to právě nějaká kombinace potom těchto věcí, že jednak ty hráči mají talent a jsou kvalitní, druhá věc je, že jim trenér reálně věří a třetí věc je, že Anfield atmosféra a čtvrtá věc je klop, který prostě, chceš to pro něj prostě vyhrát, nechceš zase skončit druhý v jeho poslední sezóně. Mm, mm. Takže já si myslím, že je to kombinace těchto těhle všech věcí a, a když si tam při, přidal ten Manchester jakoby United, tak tam máš třeba krásný ví, že v United není levej back a místo toho, aby se víš, vytáhnul z akademie, tak tam, tak tam hraje prostě random, Lindelof. random Lindelof, který tam absolutně jako nedokáže hrát, že jo. A zatímco v Liverpoolu ti tam vytáhnou pravý obeka, vytáhnou ti tam stopera. Jasně, na levém beku hrál Gomez, ale reálně to je prostě univerzal, který ti dokáže zahrát vpravo, vlevo. Potom se v druhé v druhý polovině, v druhém poločase přesunul na pravý obeka, když tam přišel Robertson, že jo. Takže, takže to je trochu jiná situace, že on je reálně univerzál, Lindelof který dokáže zahrát prostě jenom stopera. A, a, víš, a místo toho, abys tam vytáhl jako mladík, tak ti tam prostě hraje někdo, kdo je jako dlouhodobě špatný. Mm. Takže, takže, i to, víš, může být taková ukázka toho, že když máš ty kvalitní mladíky, tak proč je tam prostě nepustit a neskusit jim dát šanci, no. Mm. Jinak k té situaci s hlavními backmi, my to budeme ještě rozoberat na Hero, ale tak jednak jsme jedného beka pustili vlastně v zime do Benfiky, zrušili jsme hostování Regilona, a no to hostování Regelona je úplně mimo, že jo. Takže to nás nějak netěší, ale stále to máme nějakých borců, kteří by tam mohli naskočit šancu, ale nikdo nedostal. K tomu se ještě ale dostaneme. Abychom nějak zhodnotili ten zápas Liverpool-Manchester City, tak treba povedať, že šance prostě byly na obou stranách. Jednoducho i City tam trafilo jednak tu laky Brvno, když se vlastně lopta odbyla do Fodenové hlavy. A, a bylo to Brvno, to by bylo jeden z najkomickejších gólov, jaký jsem kdy viděl. <laughs> potom tam byla i Tyčka, myslím, že to už bylo v druhém poločase. Ja, samozřejmě dokum. Liverpool má také dokumal přesně dokumal Tyčku. Potom tam vlastně byly šance Liverpoolu, vzpomínám si Diaza, který se rútil na brankára, neurobil klučku na něho, zakončil to, zakončil to špatně. A jinak obecně Diaz tam mal příležitosti, které pro mě vyřešil extrémně zle. Kámo, boli... Diaz je v zakončení totální Elanga, ty vole. <laughs> A tak Elanga má dobré čísla, to je to celkom dobré. Ale ja chápem, jak to, z... myslíš, ako Kámo, chápem to ten, myslíš. ten týpek prostě bojuje, maká, ten by umřel na tom hřišti, jak dře pro ostatní. Je i dobrý jako jeden na jednoho, ale ten týpek ve finální fázi, to je prostě kombinace Elangy s Komanem. To je hrozný. Já jen připomínám, že ještě před rokem se hovorilo, že by Diaz mal hrát na úkor No, tak to je... A ty nevím, že Diaz je zlý futbalista, ale Absolutně, co se týká té finální fázy, gólov, asistencí, to, to ani zdaleka je level týchto. ani u něj za týká. Kámo viděl si, jak tam přišel Salah a mě tam poslal, to vlastně bylo, když poslal Diaze sám na branku, že jo? Diaze sám na branka ráno. Kámo, ten, má neuvěřitelný přehled, jako ten Salach bude extrémně chybět tomu Liverpoolu, až odejde, to je to je masakr. A i tomu se dostaneme, či odejde, alebo neodejde, máme tam nějaké nenauše zprávy uh -huh. z jeho vlastně tábora. Čiže šance boli na oboch stranách, tu sa zhodneme, nemusíme tu nějak detálne vypichovat všetky, zápas ste určite sledovali, ale přece tam byl jeden kontroverzný moment a to vlastne bolo v závere zápasu, kdy tam ještě boli nejaké tie rohy, centre zo strany Liverpoolu, nakoniec teda odvrátená lopta, McAllister čakal spod z 16 na nejak, že ta lopta pôjde nejako nižšie, chcel tam ísť vlastně do hlavičky s Dokuom, Doku tam išiel ale nohou, a vlastně dá se povedať, že tak trošku zdemoloval právě McAllistra s tým, že vlastně bylo to posuděné, že to nie je teda na penaltu. K tomu se sa samozřejmě vyjadril i Klopp, který povedal, že není to na červenou kartu, ale je to jasný fal. Už jsem se k tomu vyjadril tolkokrát, že mi to je jedno. Už jsem se cesto dostal, jsem v pohode. Mal bych se radosť, radost, kdybychom kopali penaltu, ale nech povím, čokoľvek nic se nezmení tak to nějako vlastně okomentoval uh, kloptu situáciu s tím, že vlastně on ještě povedal, že celý fotbalový svět viděl, že je to jasná penalta. Tak Luky, jaký máš názor na to ty? Byla to penalta alebo nebyla to penalta? Uh, za tohle Nani dostal červenou kartu. Ještě za něco méně horší jako toto. No, a tiež jsem si, tie si na to spomenul, a nebylo to v 16. A Nani ještě ani nepozeral mm -hmm. na toho na toho hráče, myslím, že to byl Arbelo, nebo někdo taky. Byl to Arbelo, na to nikdy nezapomenu Takže takže prostě tak, no, jakože za tohle na nedostal dostal červenou kartu, ani toho hráče neviděl, ani ho nemohl vidět, že se otáčel. Za mě nechápu, jak to nemohla být penalta. Nechápu. Absolutně. Souhlasím, totálně. To mě, jak to mě extrémně nasralo i ne, já už, no jsem viděl také, už jsem viděl také obrázky, že vlastně kolko rozhodnutí šlo proti Liverpoolu. Já vím, že asi některý fanoušici prostě vyťahnou, že něco se možná i písklo Liverpoolu. Já si neznačím, koľko kto chyb urobil proti komu alebo tak, ale určitě bychom možno něco našli, ale to nechci nebo ty chyby prostě jsou na každou stranu bez rozdělu na to, komu a čomu se píská. Ale určitě, když si vzpomenete například v případě Liverpoolu na ten ne-offside v zápase proti Spurs, kdy se zle narysovali čary. Hej, hmm. toto už je nějaká strata bodů. Teraz můžeme povedat, že to je jasná penalta. Hmm. taktiež nějaká strata bodov. A já ja jsem na shvále ještě v úvodě před tým hložkom hovoril o tom, že ako je to těsné v rámci tej Premier League. Hmm. A je dosť možné, že právě tyto nějaké chyby způsobí to, že ten tým prostě nevyhrá titul. Je ako skutečný, vravím, jsou jako sú to. samozrejme chyby na každú stranu. Teraz ja nebudem rozprávať, že koľko pomohli alebo nepomohli Arsenalu, koľko pomohli alebo nepomohli City. Inak přiznám se, že pri tom City si moc nepamätám, že by tam bola nějaká sporná situácia. Neviem, nenapadne mi nič, ale pri tom Arsenalu sme viděli prostě videli veci, pri tom Liverpoolu sme videli veci a prostě rozdiel medzi prvým a tretím týmom je bod. A teraz si zober, že na konci to kľudne môže byť tak, že to fakt rozhodne iba skóre, a potom čo si povie, že Diazlovi zle narysovali čiaru, uh -huh. Že jasná penalta nebola penalta. Uh -huh. To fanúšikov no. no, tých fanúšikov Liverpoolu to veľmi nepoteší. Samozrejme, história na to nejako zabudne, nebude sa to riešiť, ale po té sezóne já ja pevně verím, že se o něčem takom nebudeme baviť. Že prostě to fakt skončí o skóre, alebo o bod. A že toto budú nějaké rozhodujúce faktory. Aha, to by byla prdel, by, by prdel, no. Ale... Představ si, že no. titul kvůli tomu, že nenarisovali čiary. Že ji narysovali zle, sorry. No jasně, to je jak, zvrém, To, to, to a jako. nebo to, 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 i To je jako, že já už jsem na to úplně rezignoval, jo? A kdyby se tohle stalo o dva měsíce dopředu, jak ty nadávám, jak má <laughs> Tak jsem viděl právě, že, že nič. A ještě je Já jako... už jsem na to úplně <laughs> rezignoval, protože mě, to, je, prostě... prostě je to úplně mimo, jakože. Aha, Tak ještě jak, já, jak já s taxikářem, jo když prostě kámo, oni po každý přijedou na jinou adresu, mě už tady nerozčilo, říkám, já už tím počítám, oni když už přijedou náhodou na mojí přímo, že nestojí o dvě ulice vedle, tak já si říkám, ty krávo, dobrý, normálně ty ve naší ulici podle toho, podle navigace, ty ve, dobře on. Takže já už to beru spíš tak, že když už náhodou neudělají úplně nějakou hrubku, tak, tak je chválím. To je kámo, jak když prostě komunikuješ s postiženým, tak já takhle od teďka přistupu k rozočím. je chválím jako za všechno. Mm. Hm. jsem správně či ja som správne ja som teda hledal uh, hľadal nejako v jsem v hlave som sa že ešte jednu situáciu a právě to byla ta ruka Odegaard'a v zápase proti Liverpoolu, kde Odegaard tu loptu tak prostě tak čapol ako keby pod sebe, ako keby ju chcel chytiť. Tiež teda to bola jasná penalta a ak sa nemýlím, tak aj to PGMOL sa za to ospravedlnilo. Myslím, že také bylo na stanovisko, čo samozrejme potečí, ale body to nedá. <laughs> Takže <laughs> to jsou minimálně také fakt tri zásadné a hrubé vlastne zlyhania rozhodcov, ktoré dosť možno Liverpoolu skutečně ublížia a že skutočne ten klop sa nebude tešiť z toho druhého titulu v Premier League vo svojej poslednej sezóne. Takže aj v tomto smere to určitě někde nejako pro pre Liverpool. Ako vravím, možno vy vyťahnete, alebo nejakí fanúšikovia, ktorí nemajú radi Liverpool, vytěhnu nějaké tie okami, kedy sa možno niečo písklo pre Liverpool, možno by tam bola nějaká strata, pravím, možno áno, ale ne napadnú fakt tieto tri tři uh, situácie, kedy proste vo veľkých zápasoch, v rozhodujúcich zápasoch jednoducho to šlo proti Liverpoolu, čo samozrejme trošku nenahráva tým futbalovým konšpirátorom, ktorí tvrdia, že se všetko píská Liverpoolu práve kvôli tomu, že se nějak nejako uh, tlačí do zadku Klopovi. To neviem, či si takú špekuláciu, konšpiráciu zachytil to jsem ještě nezachytil, já jsem zachytil jenom ale... že se je mrtvý. Ale, je, yes. <laughs> to... je taková konšpirácia, která se šíří, že víš, že klub je prostě nějako, no média ho mají rádi, ne? Chápeš, že povedzme si úprimně, že klub tam bude zjápat na rozhodcu a pohoda, nic ještě ho pochválil, že má emocie při zápase, ale yes. kdyby keby, to bylo Jose Mourinho, tak asi, asi by ho nepochválili. No a že taká je taká nějaká teorie, že prostě rozhodca budú tlačiť, alebo média budú tlačiť právě Liverpool, že by Klopp získal ten titul. Ale keď sa potom pozrieme na ty rozhodnutí rozhodcov, tak si to trošku protirečí. Ako konšpirátorom to asi nejako nevadí, že si protirečí a to u nich nehrá nějakou zásadnú rolu, ale <laughs> tak trošku do pozornosti dávám aj to, že aj toto sa rieši v médiách, že, alebo v médiách na internetoch, že teraz budú všetci tlačiť Liverpool, lebo Klopp oznámil koniec angažma v Liverpoole už někdy v februári. Takže asi tak. Dobre, takže máme rozhodovat tohle penaltu, no a ak půjdeme teda ještě ďalej o Liverpoole, tak vlastně vidíme tam už nějaké zásadné změny, které se dějí teda v struktúrách, jako nějaká reakcia právě na odchod Jurgena Klopa. No a všetko nás tomu, že nakonec teda Michael Edwards, bývalý športový řaditel Liverpoolu, ktorý tam působil do roku 2022, tak sa vlastně vráti, vráti. sa na pozíciu, která bude ešte nejako vyššia a nebude vlastně pozícia športového raditeľa. Má, má mať funkciu, asi vlastně nejaký ešte nadhľad nad tým všetkým, ako keby, že fakt nejaká asi taká ta riaditeľská pozícia. Nie je to nikde nejako zadefinované, že čo konkrétne by teda Michael Edwards, Edwards mal vykonávať, ale teda bude súčasťou toho, toho fungujúceho celku, ale bude se snažit ten celok nějakor riadiť po odchode Jurgena Klopa. Víme, že teda Edward z minulosti přivedl právě Salaha, přivedl hráče jako Van Dijk, Sadio Mane, Andy Robertson, Fabinho, Konate a vela hráčů je potom popredával za velmi dobré peníze, byl vlastně při predaji Kutíňa a vlastně ten úspech od nějakého roku... 2016 se stal športovým ředitelem, o 15 sa z velké části připisuje samozřejmě i jemu. Takže tento chlapík se teda vrací a podle všetkého do Liverpoolu. No a na pozici športového ředitele si teda podle všetkého vezme pána, který se volá Richard Hughes. Jde vlastně o technického ředitele z Bormusu, který vlastně teda v stredu oznámil, že končí na své pozícii. Mimochodom, tento pán Richard Hughes je teda, ako roku 2014 teda technický riaditeľ. Má tam nějaké prepojenia práve na Eddie Howa, čiže tak sa trošku jeden čas aj hovorilo o tom, že by mohl možno ísť práve do Newcastle, miesto Ashforda, lebo Eddie Howe je vlastne jeho kamarád z nejakých teenagerských čias, ale nakonec to nestane a on tam má aj dobré väzby práve na toho Edwardsa. Takže vidíme, že Liverpool sa snaží nejako zareagovať. Proč to ale rozprávám? Americký americkí Liverpoolu teda nejako tvrdí, že nový športový riaditeľ sa má podielať práve na, na výbere nového manažéra. A je to práve Richard Hughes, který teda bude novým športovým riaditeľom. Tak správne je to nechať na neho, nesprávne rozhodnutie, protože idú aj nějaké správy o tom, že teda to mě inak, jako že dost rozosmělo, že Liverpool už urobil nějaký datový scouting a že chtějí manažera, který je nějaký mladý, který by nějak rozvídal talenty a nevím čo všetko a že vyšel jim nějaký shortlist, no a ten shortlist je taký, že... <laughs> šabí Alonso první, prvý. co, <laughs> jako, nepotřebuji dost, jako být nějakou datovou analýzu, že bude šabí Alonso první, ještě co, ale tak to je. Ježi mají datovou toleníku analýtiku, to na pravé to, to na no <laughs> no A potom mezi dalšími menami teda je Ruben Amorim zo Sportingu Lisabon, na to asi těžce potřebuji nějakou datovou analýtiku. Dále uh, Nagelsmann, uh, Roberto De Zerby, Eddie Howe to je také zajímavější meno, ktoré tam možno vyplulí tie dáta. A potom asi taký najmenej reálný je manažer Lencu, Frank Heise. Snáď som ho teda meno vyslovil správně. Uh, Luky, čo možno ty očakávaš od pána, od pána Husa, který ktorý tam teraz príde? Myslím, že fakt reálně sa bude podielať na výbere nového manažera, ak přijde do novej funkcie? Alebo to myslíš, že to bude nějaké kolektívne rozhodnutie? Určitě kolektivní, to 100% nebude jenom na něm, že jo? To spíš jako podílet znamená, že chtějí, aby sportovní ředitel s tím výběrem souhlasil a třeba řekl na to svůj názor, ale určitě to nebude tak, že ten nový týpek řekne, že chce Eddieho no. Eddie Howa a přijde Eddieho, Howe, to určitě tak nebude. Myslím, že bude, bude, bude mít nějaký, nějaký svůj jako hlas určitě, ale myslím si, že se bude hlasovat v nějaký větší, větší skupině lidí a nějakého užšího vedení Liverpoolu a třeba v tom bude i ten Edwards. Mm. Mm. Asi, jak píše hřehoř přijde ten hák lebo právě se to rozpráva, že uh, ten uh, Hughes je vlastně velmi dobrý kamarád právě s Edim Havom. takže <laughs> či se tam nedosadí nějaké rodinkárstvo víš, <laughs> Eddieho vyhodě nejako, kdyby tam přišel Eddie a to byla velká věc, co bych si přál no, to by byla velká věc jako nejvíc to... bych si přál Gerarda, ale hned po něm Eddie Howe. Pamětáš si, když si, si rozprával o Gerardovi, že on má prostě město v tom Liverpoolu, jasné? Uh -huh. A pozri, když jsme se posunuli, kámo, dva roky. No, kámo, on neměl a... jít radši trénovat ani, ani téma, ani téma. No jasně, tak on neměl, kdyby kámo nešel trénovat, tak je téma. Kdyby ostal, ani... ostal, ostal, ostal v Rangers, nie, a z tam a nešel do Aston Villa, tak je téma. Úplně. No. To je Aston Villa úplně vlastně vyhorel a... Vidíme, že fakt prostě odchádza klop a všichni jsme čakali, že to prostě bude téma, protože minimálně teda v tom Rangers teda Gerard jakože předlo, poměrně dobré věci, které by asi stačily na to, že by ho angažovali, když je to Pročitě. legenda Liverpoolu a vidíme, že fakt klop končí a o Gerrard nič prostě, a ani téma, ani téma, ani náznak, nič prostě, absolutně nula. To je dost velký šok, to na to, co jsme vždycky tvrdili, že prostě a i kdyby netrénoval, on tu pozici už dostane, no. A je to už velká šanta, že teda za to nikdy nikdy neudí. Jako ja, já si myslím, že se to nakonec stane, jako minimálně jako interim. Páže? Jako interim, byš někdy třeba. Ako, to je jediná asi, no. Že... Ale myslím si, že jednou bude tre... takhle, pokud zůstane u trénování, tak bude trénovat, myslím, jednou, no. Aha. Tak on si aktuálně užívá, ale ty fakt velké ve... ve... návštěvy... Jinak Luky, úplně odbočím od témy, ale jak jsem spomenul právě toho Gerarda, tak mi napadla téma Saudské Arábie. Tě jsem o tom robil video na, na svůj kanál. Ne, taká otázka, že nemáš nějaké novinky o Angolovi Kantem? Či ještě hrá fotbal, alebo nehrá? No, teďka jsem viděl, že dostal Redku. Ale! To nevíš? Tak to jsem vůbec nepostrhl, tak to je nějaká zásadná informácia. No, ono, to, jako, jenom jsem viděl, že mi to vyběhlo na, na Instagramu, že, že dostal Redku. Oh, a třeba okay. poslední Redku dostal, ještě když hrál ve Francii. Je to teprve jeho tak. druhá červená v kariéře. Tak to si mě překvapilo, že takovou informaci máš. Protože no. já jsem se právě v tom videu nějak pýtal, že kde je Ingolokán, že jsem nevyhledal kámu žádnou jeho fotku. Nič. Jsi úplně Z Zmála si ho, no asi někde išel na dovolenku. A, a nic se neděje, no. No, a jakože dostal teďka Redku, je to jakože nevím jak dlouho. Týden, dva měsíc, mě ten čas plýval, takže nevím, kdy vlastně, kdy ale <laughs> či jakože... Týden, dva měsíc. Kámo, když tu Redku dostal před měsícem, tak to není až taková čertvá informace o kantem. <laughs> <laughs> Možná ne, ale jako já nevím, kdy to bylo. Jako já vím, že jsem to viděl, ale je to týden, dva až měsíc. Okay, já si to schválně jedím najít. Každopádně, já jsem o té Sáudské rabii dělal jakože video a jedna zásadná zpráva, že pozra jsem se na návštěvnost stadionu za posledné tri sezóny a byla to akože percento naplnenia všetkých štadiónov. Hej? V této sezóně je najnižšia za posledné tri roky. to je vážně. vážne. Minulý roku bola, roku bola väčšia a před dvomi rokmi, keď sme nevedeli, že vlastne v Saudskej Arabii sa hrá futbal, tak bola ešte vyšší jako v tejto. je pred dvomi rokmi. tak to je extrémno. to je trošku tak to ani nechápu, celkom... přímě, no. No, ani já. A vážně má červenou kartu, no, to si má pravdu, no. No vidíš, a jak je to dlouho. Chcem vědět, kdy dostal, no. Dostal ju, no, poměrně 5.3. před týždňou. No, tak vidíš, jsem říkal. V rámci, v rámci uh, azijské ligy Angolo ja, Kante, no. no. no já jsem tam četl, že vypadli a že dostal redku, ale jakoby... Nevěděl jsem, kdy to přímo bylo. No. Já ja jsem ja tím právě směroval tam, že Uh, ako sme vrávili, že marketing tých hráčov a tak ďalej, a já jsem úplně zabudl, že Kante vlastně hrával v Saudské Arábii. Jo, jo, tak uh, Kante Ty asi... Ty ne? Jo, úplně, jako jasně, já jsem si nejspomněl díky té rece. No. A to jsme tentivo, a to alejo, mě vždycky rozoberali to, mě vždycky ro to, mě vždycky to nie, že marketing tých hráčů a že škoda, já ja nevím, že ten odišil, a že ten ještě nemusel odchádzať a tak ďalej. Aha. A nakonec fakt přešel rok, ale vždycky ani nie rok. A my reálně zjistujeme, že na ty hráči absolutně nechybají. No jasně, tak protože přijdou prostě... Chyba, že... chyba ti Mane? Savič? Ne, ne veš? Jako jasně, že nechybí, ale... Kámo... Nikdo ti nechybá nakonec, jako to je to je neuvěřitelné. Ne, nechybí Ronaldo. Dobré. Tak to je Ronaldo. Ale jinak? No, jinak ne. Víš, jako nikdo ti nechýba z těch hráčů. Fakt, víš, alebo aj ty mladí hráči, kámo, čo tam ten, kámo, ten G Gabri Vega, Gabi Aha. Vega, uh -huh. Čo tam Fabrici Okolního rozputá ten hype. Aha, já vím, který to, no. no. <laughs> Chýba nám. Nějaký tým se nezaobíšil bez něho vůbec. A tak, A tak já si, že tam. jako nechybí, tak ale vím si, kolik je hráčů v Evropě, jakože myslím no, si, no, že kdyby teďka odešel... Já nevím, prostě i jsme dali třeba ty prostě Bernardo. Kámo, těch mě chýba. Víš, tak si řekneš, jakože a, to plácnu jenom, víš, i kdyby to bylo dalších deset jiných hráčů, prostě, tak si řekneš, tak prostě odešli. Víš, že co se děje furt, že někdo přestupuje, že prostě místo nich přijde jenom někdo jiný. To, když je to fakt nějaká megastar, jako to byl Ronaldo, nebo teďka třeba Salah, že jo, který možná tam půjde, tak, tak takovýhle obří hráči budou chybět, ale jakože ty hráči, kteří jsou jako dobrý, ale jsou, nejsou ve svých klubech jako úplně nejlepší a klíčoví hráči, tak ty ti nikdy chybět nebudou, že? Mm, mm. jo? souhlasím. Jako fakt prostě nič, dovidění. Prostě Saudská Arábia, člověk zabudne, že ty hráči prostě existují, to máš jak s nějakou prostě čajkou. No, asi zabudneš na něj, dovidění a nevíš, že žije. Tak ty si pěkný ten proutník teda. <laughs> Časom proutník? No. Tak ty si pamätáš na všetky čajky? Jo. OK. <laughs> Velkoproutník, hashtag, ty vole. <laughs> žádný proutník, ale tak jako <laughs> absolutně. <laughs> Přesně, cena za nejlepšího proutníka pro vlka. <laughs> ale minule ale teď někdo k němu přijde a říkne já už nevím, kdo tam byl ale minule jsem ztratil jednu čajku, s kterou jsem si nějako dopisoval byli jsme párkrát vonku a já jsem si nevěděl vzpomenout na jméno, kámo a to jsme nebyli žena spolu vonku Zabudně na kanteho prostě ty krása. no, jako jsi pěkný proutník <laughs> proutník já netuším, co to znamená ale to právě oponec, proutník je... znamená, že jako prostě dáváš <laughs> Mě prostě jako nebyl si venku jenom z jednou, chápeš Yes No tak nebyl jsem no. Tak slušně řečeno Ok, okay meníme tému uh, Pojďme na Viniciusa, ten je taky proutník <laughs> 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 Proutník A to se reálně používat? Co to si vám vymyslel slovo? Ne, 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 jakože fakt se to používá, jakože není to tak, že by si prostě, je to spíš starší jako slovo, co říkali spíš Aha, třeba na okay. naše rodiče nebo tak, ale ale jako okay. reálně to je slovo, který se jako používá, i když okay. teď už ne tolik, ale dřív se používalo jako hodně. Ok, <laughs> jsme to to kompáči, no. Jo, opravdu <laughs> dobrý. Yes. No, máme takovou tému, která <laughs> určitě nějako rozvíří vášně u každého. A to je vlastně vyjadrně Karla Ancelottiho, který se trošku postěžoval na to, co se aktuálně teda děje okolo Viníciusa. Konkrétně teda, by som zacitoval, tak Ancelotti povedal, že nepoznám hráča, který by musel čeliť horšímu správaniu, okopávají ho, urážají ho, posmívají sa mu. Povedal vlastně Ančeloty na adresu Viníciusa vlastně po zápase, nebo vlastně před zápasem, sorry, proky Celta Vigo, který teda Real Madrid zvládl a zvítězil teda 4-0, na čem se sa samozřejmě podělal aj samotný Vinícius. Víme, že pri Viniciusovi jsme už takéto věci prostě rozobrali častejšie, že tam byla ta minuloročná kauza s tým rasismom na štadioně Valencie, rozoberali jsme už asi to jeho správanie, či je adekvátné nebo neadekvátné x, y, krát, s tím, že vlastně... Opäť posledných teda týždňoch tam Vinicius vystrájí, potom je okopávaný, potom na pískajú a tak ďalej a tak ďalej, prostě dokola, taký jsem povedal cyklus, že jednému nakladajú, potom to druhý nezvládá, tak jim to vrací, a potom tretí na nakladajú ešte viacej, on jim to zase vracia. A sme v nejakom takom cykle, z kterého možno ani sa nikdy dostať. Luky, tak ako ty vlastně vidíš tu situáciu okolo Viniciusa? Lebo ja niako nejem teraz sa toho, že Vinicius je rasisticky urážaný, to by prostě podle mě se nemalo dělat bez na to, ako se Vinicius správa. Uh, nikdy by se neschváloval například ani rasismus na Suareza, uh, aj keď to byl prostě největší špinavec na fotbalových trávníkoch, uh, že toto už je ces. Ale na druhé straně tam prostě padá argument, že že proč potom rasisticky nie je urážený Kamavinga, Bellingham a i když jsou ďalších hráčov, že Kovrán, já to nechcem zlehčovat, alebo tvrdit, že si to Vinicius môže sám, ale přece len to jeho správanie z časti možno nie je také, ako by malo byť, alebo mohlo byť. Hodne, velký veľký časti, akože prostě, a zase nemůže schovávať všechno za rasismus, samozrejme, akože, když je to rasismus, OK, ale uh, to, že ti niekto skopne, to, není, to nemá s rasismem nic no, společného. To, to, nemá, jakože... samozřejmě, toto to, určite nie. To, to je potom ten rasismus, to je skôr od strany samozřejmě, hej. No. Ale minimálně, jak se budeme teda bavit o těch fauloch na VidNews, ty, ty jsou pravidelně opakované, jsou devastačné, častokrát, mohly by být devastačné, tak ti to až moc na jeho osobu, alebo je to prostě dan za to, že je skvělý, alebo si za to může tím vystupováním podle teba sám. Jako Protože on tam velký, posmešný... Z velké části se to podle může sám, prostě chová se jak idiot. Jakože re reálně by je to prostě ten týpek, který když, když, vidíš, co dělá, tak ho chceš sestřelit. <laughs> jakože víš, že... To... Aha. Ten žebík mu prostě nějak dát dole. No. <laughs> Dobře jsem to povedal. <laughs> jo, skoro, no. <laughs> Ale víš, jakože není to žádný oblíbenec, u kterého by si řekl, ten hraje skvěle, jak prostě Ronaldinho a dáš mu respekt to jako prostě je to špína povaha, že jo. Teď, teď v, Lize mistrů měl být vyloučený, že jo, kámo, kdyby to tam jsem kdokoliv se jiný. Dost, tam jsem se stal dostat Absolutně jasný vyloučení, jakože absolutně jasný, bez diskuze. Pozdravujeme Kasemira. Přesně, kámo. Redku. No a kámo Kasemira za to dostal redku a to ani nějak ne, nebyl oběma rukama na tom hráči. a jo, bylo to, ten... fakt, to byla to a bylo, bylo to ve strkanici. Jo, a a půl sekunda. Ale, přesně, to bylo úplně, úplně jakože mnohem menší dostal za to redku. Tady za horší situaci nebylo nic. To je prostě Aha. zase, a jako z jakého z jakýho důvodu, jako víš, že, takže, on prostě dělá podobné věci, jako dělají proti hráči jemu. Proti hráči ho vytáčejí, provokují, kopají. On je sice tolik nekope, ale on to zase dělá jako jiným způsobem. Takže za mě, mm -hmm. za mě si jako naprosto zaslouží to, že ho protihráči skopnou. Uh, s rasismem samozřejmě nesouhlasím, to je jasný. Ale no jasný, tak to, to, je, to je ostáváme na tom i, hri, osta, na tom i hri, Jo, ale pokud Čo se bavíme o tom, co se děje na hřišti, tak tam se to prostě zaslouží viny. So, so, sorry, ale jeho chování není, není prostě OK. Jo, jako fotbalistu miluji, on je jako fantastický, to je jako ge, obrovský talent, geniální, ale ale naprosto si zaslouží to, že ho tam někdo skopne, to, že ho proti hráči nemají rádi, to si naprosto zaslouží. Já ja bych ještě možná dodal, že vlastně uh, mali jsme XY hráčů, který se možná tak nesprával jako Vinicius a nepůsobili pojem takým, jako to povedať, arrogantním dojmom? Je slovo arrogantné primerané na Viniciusa? Uh. <laughs> ale taky ok, váhal, som. váhal jsem, nechci být z ničeho obviněný, ale uh, <laughs> že... <laughs> <laughs> tak víš, tak Premier League jde po lidi, kteří si, nevím, posílají gorily, mezi ka... a ještě tě potom obviní z něčeho. Pozdravujeme Garnáča a Kavanyho, ten byl ještě potrestaný. Cením, no, to byla bola <laughs> to bola veľká vec. Každopádne, čo som chcel povedať, že mali jsme tu v historii a nie taký dávnej, tiež futbalistov, ktorí možno nepôsobili tak arrogantně na ihrisku a tiež boli značným spôsobom, jakože no, išli po nich. Tak by som takto povedal. Spomínáme uh -huh. si napríklad na Azarda v Premier League. Na no, jasně. s tým svojím to, že... driblikom a podobne. Nikdo ho prostě nedokázal chytit, že jo. <laughs> <laughs> no. Tak těž, takže například taký jeden Hazard, kámo Leo Messi, uh -huh. který chytil loptu. Nehodně, že ten Leo Messi, možno ten starší Leo Messi a ten mladší Leo Messi, co tam prostě robil x driblingů za zápas. Uh -huh, uh -huh. Neymar, to isté. No jasné. A víš, jako jako ih messy nějako provo A provokoval, neprovokoval a i tak byl prostě kopaný, lebo ty hráči, kteří no, mají prostě ho ten... nedokázali jinak zastavit, ale to je jako daň všech hráčů, to byl prostě mladý Ronaldo, taky když byl v Manchesteru, že jo. No, presně to tak. Daň, to je daň všech jako dobrých drib, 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 driblerů, no, jakože. To to no. Není... Práve že že to ani nemusí být nějaké v kontextě právě toho, že samozřejmě Vinicius a správání, prostě tam je to point, ale no. že veľa věcí se udělalo i bez toho, aby se ty hráči nějak správali, a i tak byli často faulovaní. Fakt, spomeň si na Hazarda, kdy ho nešli no, jinak zastavit. No. A tady kámo píše, Matej, víš, že na Vinicius, že, že, na že si nepískají fauly, ale tohle prostě bylo, to stejný bylo s Hazardem, to stejný bylo s Messim, to stejný bylo s Neymarem, taky prostě nepískli 20 faulů na ně za zápas, i když jich 20 bylo. To si pískli jich sedm, osm. Ale, to je prostě úděl jako těhle, těle hráčů, no. A ty to nemáš moc, jak jako hlídat. Hmm. To vnosím, no. Nebo někdo pově, že máli bychom jich věci chránit, ale co to znamená, že jich věci chránit? Že každý foul teda, který urobí a budeme dávat žluté karty? Jakože, víš, jako to, to zní jako, že cesta. Ne, to je jako určitě ne, no. Jakože, no. Tam oni prostě ty týmy to dělají chytře, že on, je ne, on ho neskopne 8 jeden hráč, on ho po každý někdo jiný. Já si pamatuju, že jednou jsme hráli proti Chelsea a dostali jsme, to bylo za Mourinho, a dostal mm -hmm. někdo od nás žlutou kartu za foul na Hazarda, ale okay. ale byl to jeho první faul a ten faul nebyl na žlutou, ale byl to už asi desátý faul za, za 4 minuty na Hazarda a rozhodčí to prostě sečet a, a, i to tak ukázal, že to je to jako za faul na něj. I když ten hráč, který tu kartu dostal, už nevím, kdo to byl, tak udělal paradoxně první faul. Víš, že, ví, že, čtyři nebo pět jiných hráčů tam spáchal faul, ale kámo to bylo fakt jako, že to bylo jako doslova takže on převzal míč a nikdo ho přejel. <laughs> Jakože to byla vysloveně taktika ho prostě rozkopat. A vím, že to bylo za ještě. no, no jasné. Takže takže to bylo hodně zajímavé. Jinak no. co se týká těch samotných faul, tak já jsem si tu našel nějakou statistiku. A co se týká odpískaných faulů na Viniciusa, aspoň co čo, čo tomu rozumím správně, ale tak to vychází, je to statistika, prostě že fouls drone, že asi fauly, které teda on uh, nějako získa. Tak když se nachádza v percentile 91, to znamená, že napad na pár hráčů je v průměru na 90 minut urobených viacej zákov, které by byly obměněné někým odpísknutím. Takže samozřejmě na asi jde i viacej faulov, to netvrdím, že ne, ale že prostě aj tak se to prostě píská na něho pomerne teda, teda často. Ale to už je taký často subjektivný pohled, že kolik na něho faulů odpískali alebo neodpískali, to už také statistiky velmi ani ani niejakou nevieme dohľadať. Takže asi tak. A ako píše Gio, pozrite se na fotbal z 80. rokov, kdy tam běhal Maradona. Všetci ho okopávali, a on ani raz nespadol. nebo nebo na George Besta, kam puste si zápas. To jsem chtěl přesně povedať. To zápas Benfica Manchester United, fakt počuť, každému futbalovi, neuvěřitelný. A nebo kámo zápasy Arsenal United, když co dělali Berkampovi a co dělali Jo, To jsou věci, kámo. Kámo, to jsou fakt věci. Kámo, ale víš, stranda. Ja, ne, nebo toho, kámo, jak se jmenoval, Reyes. Ty píčo, ten dostával takový bomby, když hrál za Arsenal. Myslím, že to byl on. Kámo, jeho tam hrozně ničili. Jako hráči no. United. Asi vím, že ti tam přijel Gary Neville, pak ti tam přijel Roy Keane, ale byl to byl to masakr. No, ale já ja jsem pozřel právě ty highlighty toho Maradonu a kámo, alebo Besta, mm -hmm. fakt tam by ti tam dnešní hráči prostě padali, plakali. A to teraz nechcem rozprávat, že títo hráči jsou prostě nějaké devky a tam ty byly prostě pravý chlapí, alebo něčo. Uh -huh. Ale skutečně, keď se sa, keď sa pozrieš zpětně na ty zákroky, čo tí hráči ustali a že nepadli, to je neuveritelné. To je fakt neuveriteľné. To, to, je crazy, no. To je jako... A to jsou prostě likvidačně zákroky, to nejsou také zákroky, víš, že já, já. Tu, tu hopu, ale prostě puf, tam a prostě, tam prostě, Tam prostě dřív to když nebylo tak, tam si nedostal kartu, když si do někoho... <laughs> do si ho, ne... si ho, nezabil. <laughs> no, no, tak jak, tak jsi musel fakt sestřelit. Když si ho, no. když ti píchnu ten míč a ty jsi ho minul, tak, uh, tak on to jakoby nebyl faul, že jo, dřív. Víš, že teďka dostaneš červenou, i když netrefíš hráče, teoreticky. Když jdeš prostě třeba no, i když ho netrefíš. No a dřív to nebyl ani faul. Netref, netrefil zho, faul, to není. Až ho trefíš, tak to budeme řešit, víš co. No jasné, no jasné. Už tu máme zábery v zápasu Barcelona versus Bilbao, to je také velmi známé, kde tam Maradona se prostě byl a dal koleno tomu bránkárovi. To je taky dost legendární záber. No, za žlutou, no. <laughs> za žlutou. <laughs> Popravdě nevím, se... že čo... jak ho vypol, čo... a ten golmák na záda. Kámo, ono úplně, že vypol. Ono úplně, že vypl. Nevím, popravdě, když za to dostal nějakou kartu, alebo nedostal Maradona. Ale tak žlúdou, a tak žlutou, Ale tak verím, že maximálně šlo, že maximálně žlutou. Že to bylo po zápase. No a tak po zápase se dají udělit karty, to zase není asi až taký problém. Ale... Ale no, je to crazy, no. Takže toľko téma Vinicius a my teraz sa presunieme Uh, ďalej do, našo, do, našej hero časti, kde teda budeme rozoberať ďalšie témy, počnúť s ligomajstrov, počnúť s nějakými ďalšími udalosťami. Máme tu nejakú hlavičku, čiže vo, falo, vo, faloch budeme pokračovať. Máme tu niečo o Manchester United, o že o Mbappé, máme tu nějaké teda ešte ty v úvodzovkách hry. Takže toto všetko na hero, radi vás tam privítame. Budeme aj streamovať vlastne celý, celý týždeň. Ligu majstrov, Evropskou ligu. Vím, že tento podcast vychází trošku neskôr, už je zřejmé, že určitě po ligu majstrov, tak nám to nějak vyšlo, ale vlastně platí to pre každý týden, že se tam streamují zápasy, streamuje se tam vlastně už holci, co to, to už ani nemá limit. S <laughs> kluci té hry v internet tradičně, teďka začala nová offline kariéra v manažerovi, my tady hry my online kariéru, kterou můžete vlastně koukat nebo poslouchat. A, a, zároveň v té offline kariéře se tam hrálo za Crystal Palace, to tak nějak jako kdo chce, tak pokračuje, ale vím, že teďka většina se přesunula a hraje Schalke. offline za Šalke, přesně tak. No. Mm. Jo, teďka a vlastně kluci si dávali takový uh, sraz tady v Praze, kde byli hrá fotbal a pak se ožrali. <laughs> Takže tam vzniká, vzniká, vznikají i offline srazy, a vlastně i bez nás, bez mě a bez velká kluci si to organizují sami takže a, a, a minule byl vlastně vlastně Adam Adam byl u mě ve studiu a hráli jsme celý den manažera <laughs> že přišel ke mě do studia vzali jsme si vzali, bylo sobota nebo neděle, to byl jaký den no víkendu, pustili jsme si fotbal a u toho jsme hráli manažera, Lubo byl ještě online takže takže tak, takže... Je to, je to takže, super, no. Je to sranda, dějou se věci, je doražte. Tady teprve začíná opravdová zábava. Pozdravujeme Šmejkyho, který v, pokračuje v taktike ten Haga jako rakety na fotbalovém trávníku. To je prostě stálo za to. Mám tam skočila lopta a prostě Šmejky pum, prekopol všetko. Máme z toho samozřejmě video, už je v nástěnke hamby. <laughs> je A vlastně v letě chcem udělat nějaký zápas, ne? Jsme říkali. Je, je. jez, jez, jez udělal zápas. No, Slováci, Česi, to bude jedna řezba. Jo, jo. No, buď Slováci nebo Češi, a versus Češi, a mě napadlo, že bychom si vybírali týmy my dva třeba i proti sobě. Ale můžeme dát klidně Slováci versus Češi, když bude dost. Lidí, a podle, když bude dost a podle, čeho si, podle čoho si, si vybral těch lidí? <laughs> no, to nevím, kámo, tak prostě jakože. Ale náhodně. No, prostě tak my dva bychom třeba byli kapitáni a vybírali bychom si do týmu, že jo. G.O. už navrhl, že jedině pod pravidlami 80. rokov. <laughs> yes. no, takže, takže to uvidíme, uvidíme. A když bude do Slováku, tak, tak dáme Češi versus Slováci. Určitě bude. No, tak, tak dáme Češi versus Slováci. No, takže určitě, určitě uh, dožte na Discord a, a, potom bude tady i nějaký ten fotbalový zápas. No. Yes. yes. Jdeme na hero. Yes. Čau Díky moc. Ahoj. Kámo a Bruno, alebo Suárez? Jako, jako v čem? Kto je větší kripl? Kámo, Suárez je úplná mrtka. Myslíš? Absolutně. Že myslíš, že se Bruno nechytá ani na Suárez ne. v tomto? Ne. Kámo, to je jediný důvod, proč lidi jako by to srovnávají, je, že Suarez už tady tak dlouho není, že už si to nikdo, nebo ne nikdo, ale spoustu lidí na to zapomíná, jaký on byl skurvený zmrt. Kámo, ale bydím bápevně, měl bys si nasratý. Kámo, jako na jednu stranu jo, na druhou stranu všichni ví, že odchází po sezóně, navíc odchází zdarma, že jo, ani neodchází za peníze. Takže, jako chápeš, jakože. Prostě na prvním mm. místě je klub. Ako jo, ale tyhle ten Mbappé chce asi hrávat, ne? Neříkám, že nechce, asi nejako... tak Mbappé chce hrát a Paříž chce, aby zůstal. Ani jeden nedostane to, co chce. Máme tu, máme tu tému, kdy se teda Brahim Diaz rozhodl reprezentovat uh, Maroko. S tím, že byla to aj celkom kauza, že čakal ovlej na pozvánku do repre. Někdo tvrdil, že tu pozvánku mal, nemal celkom tam boli rôzne vyjadrenia tých všetkých predstaviteľov. Každopádne teda Brian Diaz sa pripojí k Maroku a vlastne rozšíri celkom ten zaujímavý tým toho Maroka, který teda na majstrovstva světa byl bol v semifinále.